Zdravím všechny, jmenuji se Karolína Pavelková, ale na Instagramu a na sociálních sítích vystupuju pod jménem Lunaura Elion. Do tohohle projektu jsem se rozhodla zapojit protože mě vlastně z velké části požádala o to kamarádka, ale zároveň jsou tyhle projekty něco, co mě baví a dělá mi radost. Takže proto jsem se rozhodla zapojit. Jsem zároveň interpretka jednoho dopisu, nahrála jsem ho jako audioknihu. Každopádně moc děkuji Lucí za pomoc. A audioknihu bych taky doporučila všem, kteří prostě nejen, že je baví čtení, ale zároveň se chtějí dozvědět něco víc o životě samotném a vlastně to, jak vnímají ostatní lidé své dětství. No a celkově myslím si, že i čtenáři různých žánrů by mohli být opravdu šťastní z téhle audioknihy a mohlo by je to zajímat. Takže asi tolik k mému představení a ahoj!